Podcast Business Balance děláme ve svém volném čase. Proto, pokud byste nás chtěli podpořit, budeme velmi rádi, když nás budete kontaktovat v našem primárním biznisu, což je správa majetku a oblast peněz. Naše kontaktní údaje jsou pod videem. A pokud chcete, aby vám neutekla žádná epizoda, nezapomeňte kliknout na odebírat a dejte nám like. Ahoj kamarádi, v tomto díle za námi přišel náš kamarád a kolega Claude. Vy ho možná budete znát z Love Islandu, ale pro nás je to kamarád, tím pádem jsme se nebavili úplně tak o té reality show, ale víc o jeho životě. No a bylo to poměrně unikátní. Jani, proč to vlastně bylo tak unikátní tenhle ten díl? Co jsme řešili s Claudem? S Claudem jsme řešili to, jak si přitahovat věci do života, co jemu konkrétně pomohlo, jaký byl vůbec přerod z jeho dráhy profesionálního fotbalisty do role podnikatele a jaké třeba konkrétní knihy mu v tom pomohly. A dále nám prozradí, proč je datum 22.2. jeho magické datum. Takže si užijte ten poslech. Tak čau, Claude. Nazdar, Claude. Ahoj. Děkuji za pozvání. Vítej u nás ve studiu. Děkuji za pozvání. Jasně, ráda se stalo. Tak my jsme parťáci, že jo? Parťáci, kámoši, kteří se znají už několik let. Je to tak. Je to tak. Dobře. Někteří diváci tě znají z televize, někteří tě možná dneska vidí poprvé. Tak můžeš nám říct, kdo je vlastně Claude Lhotecký? No, tak asi úplně jednoduše. Prostě kluk z Pouzdran. Úplně jako není tam nic složitýho. Od malička jsem vlastně sportoval, hrál jsem fotbal, pak se staly nějaké věci, které si třeba později jakoby rozeberem a přivedlo mě to trošku na jinou cestu, prostě zajímat se o sebe, o svůj život a tak dále, asi věci, o kterých vy tady mluvíte a proto tady dneska spolu sedíme. Takže, no, řekl bych, no, prostě kluk z vesnice, který chce všechno, takže asi tak. My o tobě víme, že jsi hrával fotbal, tak a teďka jsi podnikatel. Teďka jsem nezaměstnán a bezdomovec, takže asi tak. Dobře, takže co tě vedlo od toho fotbalu k tomu nezaměstnanému bezdomovectví a jak jsme se teda poznali my? Ne, já si samozřejmě dělám srandu klasicky, protože teď je to tak od doby, co jsem přiletěl, tak spíš jsem se taky trošku jako hledal, nebo si ty věci dával dohromady, plus bylo strašně moc cestování, Brno, Bratislava, Praha, takže to bylo takový, že nikde jsem neměl, nebo zatím nemám úplně takový ten domov, takže z toho dělám vždycky srandu, že jsem bez práce a bez domova momentálně, ale s tím fotbalem to vlastně bylo tak, že no, já jsem od malička hrál od nějakých 6 let a myslím si, že na té vesnici tak bývá i zvykem, že každý klub prostě začne hrát fotbal a dívá se na Messiho, na Ronalda, chce být prostě nejlepší hrát Ligu mistrů a teda. A mě ten sen nebo i taky cíl v tom životě držel dlouho, protože mě to hrozně i bavilo vlastně dělat něco, co mě baví. Jo, já jsem nikdy nechtěl prostě chodit do práce a mít takovou tu klasický jako barák, rodinu nikdy na vesnici a tak. A s tím fotbalem jsem skončil z důvodu toho, že už to bude skoro rok a půl, tak mně se stalo jakoby zranění s kolenem. Já jsem šel na operaci a i doteďka to je v pohodě, abych jako klidně mohl hrát, tam by jako nic tomu nevadilo, ale spíš jak jsem od toho fotbalu měl pauzu, tak já jsem měl mít stopku třeba 10 měsíců, něco takového. A jak byl 3., 4. měsíc, tak jsem si někde uvědomil, že v tom životě už mi to ani moc nechybí. Jo, ten fotbal, že prostě se přeplnil nějaký ten pomyslný šálek čet, co se týká konkrétně toho fotbalu. A jak jsem dělal věci vlastně kolem toho, že jo, práce, jak jsme dělali spolu, chodil jsem na rehabky, do gymu a tak dále. S kamošem jsme začali natáčet podcast, tak jsem si říkal, že to je vlastně něco, co jsem vždycky chtěl dělat. A k tomu fotbalu jako takovému, tak už mě to zpátky prostě netáhlo, co se týká té vrcholové úrovně. Fotbal je hodně specifický prostředí, že jo, vlastně, jako, protože tam od malička jako vidíš ten sen, jako, jak si říkal, stanu se ten Messi Ronaldo, vlastně, a teď otázka, jestli tomu všechno jako oddáš, nebo ne, vlastně. Přesně tak, a teď můžu říct, že jsem tomu všechno určitě neoddal, jako 100% ne, protože vždycky mě to jako bavilo, byl jsem šikovnej, i jsem byl v mládežnických repre a tak, ale když se na to dívám zpětně, tak spíš mě vždycky bavil ten život toho fotbalisty, který jsem v tom viděl. Než láska k fotbalu. Jo, než vyloženě tak láska k fotbalu, že až to začalo být jakoby těžší nebo náročnější, tak jsem na sobě všímal, že už mě to prostě tolik nebavilo. Okay.
Jasně, co to vlastně znamená život fotbalisty, jenom když tady toto mě zaujalo, tak jako nějaký pozlátko třeba zatím, co je? Určitě, určitě, vždycky jsem v tom viděl jako ten krásný život, ty hezký auta, holky, všechny tady ty věci kolem toho, takže to si myslím, že byla, nebo i tu slávu a tady ty věci fakt být jako úspěšnej, takže vždycky tohle byla spíš ta primární motivace, než že bych měl vyloženě asi jako lásku k tomu sportu, si myslím. Jasně, no. Tak ty to v podstatě tam jdeš pořád, jenom jsi vybral jinou cestu, že jo? Vlastně, jo, no jasně, tak, no jasně, přesně, no. přesně. Hezky, hezky. No a co bylo ten hlavní takový ten zlom, když si řekneš jako hraju fotbal, jasně, zranil ses, ale už měl jsi prostě v hlavě už třeba nějakou myšlenku předtím, nebo co jsi třeba jako studoval, nebo co bedlo prostě? Tak ono k tomu předcházelo vlastně období, to byl rok 2018, kdy mě se stalo vlastně první zranění z kolena, protože já jedno koleno mám operovaný dvakrát a druhý jednou. A když byla vlastně ta první fáze tady tohodle, tak... Ať to úplně jako nenatahu a nerozebírám, ale prostě to bylo taky na dlouhou dobu. Ale kromě toho zranění, tak se mě vlastně sesypalo všechno v tom životě, že ani prostě doma s našima jsem se nebavil, do toho zlomený srdíčko, že jo, pro kulky absolutní tragédie v tom životě, ve škole to bylo na hovno. A celkově fakt se mi všechno sesypalo v tom životě a došlo to do fáze, kdy tam byly nějaké události a musel jsem prostě všechno změnit. Jo? Díky tomu se mi celkově změnilo přemýšlení a i vlastně ty věci, o kterých jsem začal zajímat a tak. A bylo to vlastně v jednu dobu už tak špatný, že jsem došel do fáze, kdy to moje ego jako nějak rezignovalo a řeklo si, že teď už fakt jako udělám úplně všechno nebo uvěřím úplně všemu, jenom abych zase mohl jako normálně žít a byl jako happy a byl ten stejný kluk jako předtím. No a vlastně to přivedlo úplně na začátku jakby na psychologie, filozofie, mě vždycky bavil vesmír, osobní rozvoj a tady ty věci. A když jsem vlastně zjistil, že to funguje, že to fakt jako je real, nejsou tam taky ty pohádky, jak většina lidí si myslí, tak od té doby se to vlastně úplně všechno změnilo. A když jsem potom ještě další dva roky ten fotbal hrál, tak tou hlavou už jsem byl vlastně úplně někde jinde a byl jsem právě tady v těch věcech. Jasně, a šlo to jako postupně, byla to ta psychologie, filozofie, pak jsem začal zajímat o peníze a celkově všechny jakoby ty sféry, které člověk v tom životě potřebuje. A pak, když se stalo to druhý zranění, tak to už byl jenom taky ten hřebíček do rakve, že OK, prostě jdeš tímhle směrem. Jasně, no. A dovedli tě k tomu třeba nějaký knížky nebo kamarádi, nebo co byla ta prvotní cesta toho? Kamarádi určitě ne, protože a ani rodina, protože já jsem kolem sebe vlastně neměl nikoho a když jsem s tím začal, tak jsem byl úplně sám vlastně a neměl jsem s kým se o tom pobavit nebo tak. A takže bylo to knížky na začátku, bylo to Tajemství, to je doteď moje nejoblíbenější knížka klasicky. A pak taky ty klasické, jako myslete velkoryse, myšlení o bohatství, potom jsem četl samozřejmě Kiyosakiho, co se týkalo peněz. A takže to byly spíš ty knížky a celkově já když jsem zjistil, že mi vlastně tohle funguje a dává smysl, tak potom jsem už neřešil v životě nic jiného. Bylo mi to vlastně všechno jedno už. A do teďka je. A byl tam třeba nějaký takový moment, že jsi říkal, jo, tak ono to funguje, dává to smysl. Tak co ti vlastně tam třeba fungovalo? Jestli jsi něco, dejme tomu, třeba vypřál a ono se to nakonec stalo? No vlastně ono se stalo to, jak jsem si přečetl tu první knížku, tak... Tam jsem pochopil fakt úplně takový ty základní věci, že za všechno, co se ti v tom životě děje, si prostě můžeš sám, jo? Že to není, že ten udělal to, nebo stalo se mi to, ale prostě všechno, co se nám děje, tak si za to můžeme my a nikdo jiný. A to byla taková hlavní věc, vystoupení jakoby z té role oběti. A ta druhá, že jsem si určitý věci jakoby napsal na papír, který chci třeba za necelý rok, nebo za půl roku, a byla tam, řekněme, taková ta první vizualizace nebo stanovení těch cílů prostě, který bych chtěl. A pak jsem tomu jenom jako bez hlavy věřil, protože jsem vlastně neměl ani jinou možnost. Tak a za půl roku se mi právě některé ty věci staly a bylo to přesně na moje narozky 22.2., takže to byl ještě takový jako magický den pro mě, na mé 19. A tehdy fakt tam jsem jako pocítil takový pocit, který jsem nikdy nepocítil předtím ani potom. A fakt to bylo úplně taky to jako čirý štěstí nebo i vděčnost, že to fakt prostě funguje a i vysvobození prostě z nějakého období blbýho, který jsem měl rok a půl a tam jsem si řekl OK, jakože to, tady to fakt funguje prostě a chci jakoby jednak mít kolem sebe jenom lidi, kteří to ví, nebo chci i tímhle způsobem se bavit s lidma kolem sebe. Plus chci, aby to viděli všichni lidi, tady tohle, na co jsem teďka přišel, ve stylu, že
nemusí se tou cestou vydat, prostě být nejlepší, mít všechno a tak dále, ale ať ví, že když se tou cestou nevydají, že to bylo jenom jejich rozhodnutí a že to nemohlo nic, že to nemohlo nic jiného. Takže to byl asi takový ten zásadní moment, od kterého pak se vlastně všechno odráželo v tom životě. No? Já jsem rád, že tohle říkáš, protože vlastně když jsme se bavili, jakože pozvem Klóda, tak jsem si říkal, úplně jsem si vzpomněl na to, že my jsme se začali bavit, že chceš se přihlásit do Love Islandu. A já jsem ti říkal, ty se tam dostaneš, prostě jsme si to tak jako prostě jsme si to všichni jako ti to přáli vlastně, no, a že jsi to vlastně jako přitáhnul do života. A tohle byla první myšlenka, jsem si říkal, jo, tohle tady chci probrat, protože se to stalo vlastně, že jo? Ale to je masakra, prostě my jsme tady chodili po chodbě a vždycky, a nevím, třeba několikrát prostě za ten týden, měsíc jsme ti řekli, ty se tam prostě dostaneš, jo? A to bylo, přesně, a to bylo fakt jako rok zpátky, jako předtím, když tam jako ta myšlenka vyšla na povrch vlastně. Jo, přesně, a on je to fakt rok a já jsem rád za to, že jsi to řekl, že vlastně jenom ty tři slova, jakože ono se to stalo, no, prostě, jasně, že to bylo fakt myslím, že já jsem o tom začal jako jokovat, dělat si srandu a tak, a teď jsem začal říkat tady, že jo, teď jsme si to začal dělat srandu a pak jakože tam půjdu a teď jakože jo, ty se tam dostaneš, a úplně yes, dostanu se tam, a potom i když jsem měl třeba takový období horší, kdy jsem říkal, jestli se tam dostanu. Tak pak já jsem se zastavil a si říkám, kámo, reálně lidi kolem tebe všichni už počítají s tím, že se tam dostaneš, takže ty nemáš ani jako jinou možnost, než se tam dostat. A pak mě to vrátilo vždycky do těch kolejí, že jo, prostě dostanu se tam. A fakt to bylo to, prostě to stejné, co tady říkám, že jsme něco začali už rok předtím, říkal jsem to já i vy, všichni lidi kolem a fakt se dostalo a teď tady sedíme a mluvíme o tom. Takže... To je šílený, no. Je to tak, že to vzniká vlastně u té myšlenky, já nevím, jestli jsi viděl takový ten obrázek, jen jsi to možná viděl, jak je vlastně jako to domino, že to všechno začíná jakoby u myšlenky a končí to vlastně až v tom, že takový máš život, jo? Že jakou máš myšlenku prostě, tak dá to ideálně na papír, dá to do činů, a pak z toho se stává návyk, z toho se stává tvůj charakter vlastně a pak z toho vlastně si utváří tu svou identitu, jakoby, což je úplně jako masakr a jsem rád, že tady to tady řešíme, protože věřím, že pro jako spoustu lidí je to pořád hrozně jako cizí téma vlastně. Jako. 100%, protože tady ty věci, my jak se pohybujeme, že jo, jakoby tady v tom kolektivu a máme kolem sebe takový lidi, tak si myslím, že to je normální, že takhle přemýšlí většina lidí, ale pak člověk, když vystoupí jakoby, z té své bubliny sociální, tak pak někam přijde a řekne si, jako, já jako takhle svoji rodinu mám rád, jako miluju tohle, ale byl jsem třeba teďka u babičky, přijdu tam, sednu si, teď jim a ona mi říká, no, teď jsem se dívala na Musila, byla tam baba a její manžel odjel a ona ho začala podvádět a potom on se vrátil, koupil jí auto a teď na to přišli a tohle. A tam sedím a říkám si, a mě to uprdila. To známe všichni, jo, jsem si tady tu zkušenost. Jako, že, a to není jako nic proti němu, že oni žijou tady ty životy a přijde jim to normální, ale tady tohle je fakt... Já už to ani jakoby nechci poslouchat, protože vím, že cokoliv posloucháš nebo tady kolem těch lidí se pohybuješ, tak ti to ovlivňuje. A prostě nechci, OK, rodina je trošku jako něco jiného, tam přijdeš pozdravit, ukázat se a teda, ale kdyby to měl být člověk, se kterým bych se měl potkat, tak se s ním potkat prostě nebudu. A nepotkávám se s lidma, se kterýma to nemáme nastavený, takže jdem stejným směrem, prostě ne. Když mi někdo řekne, hele, pojďme si tam jako zajet někam na chatu s kamošem tohle, a já řeknu, já tam nejedu. Proč? Nechci. Nezajímá mě to. To radši půjdu do gymu, půjdu sem na třetí podcast, potkám se s kamošem, naplánujem něco, uděláme něco, ale pokud jakoby to není tímhle způsobem, tak s těmi lidmi se prostě nechci bavit a nebudu se s nimi bavit. No to je vidět tím, že co si dávají, nebo co si dávají do hlavy oni, jaký mají oni zdroje těch informací, a když jsou úplně odlišní od těch tvých vlastně, tak to tak, tak je takovýhle výsledek vlastně, no. To tak je prostě. A hlavně si i říká, že člověk je průměrem všech pěti lidí, se kterými se nejvíc týká. Jasně. Oni jsou to jako kliše, ale to je fakt pravda tady ty věci. Je to, je to tak, no. Šílený. To je hustý. Proto jsme i moc rádi, že jsi za náma dorazil. Přesně tak. Já jsem taky rád strašně a přemýšlel jsem nad tím, že OK, třeba s Maxem, jak točíme, že jo, Mad Max, tak to je něco podobného, ale jinde, když jsem byl v těch podcastech, že jo, tak se řeší jakoby Love Island a tady ty hovadiny. A lidi úplně nevidí jakoby tady tu stránku, kterou já beru jako svou primární prostě momentálně. A když dávám jakoby věci, co se týká jako gymu, makání a tak, tak furt jsem se úplně nedostal jakoby ke stránce toho mindsetu a tady těch názorů, kterých chci, takže jsem byl rád, že i vlastně vznikne něco takového, kde ty lidi se budou na to moc podívat zase trošku jakoby z jiné stránky a poznají tě, jo, byl jsem na Love Islandu, dělal jsem to a to, ale vlastně poznají reálně, o co se zajímáš a jakoby dostaneš tu tvoji identitu prostě, no, což je super. Takže děkuju. Super, že se můžeme
můžeme se vlastně dostavit do toho detailu, že jako nezůstaneš jako na tom povrchu, no. Což věřím, že asi možná právě většina tady těch rozhovorů může asi vlastně být, protože jako je to humor, je to prostě jako Love Island, je to takový to, jak říkala Janča Pozlátko, že jo, vlastně. Ale je super se dostat jako na tu dřeň a někomu to může být jako hodně nepříjemný vlastně. To mě možná zajímá, Klore, když teda jsme u tady toho tématu, byl tam někdo na té vile, kdo třeba jako tady k tomu měl trošku jako blíž? Jako takhle, musím říct, že všichni lidi, co tam byli, tak fakt byli něčím zajímavý a nebyla náhoda, že je tam jakoby vybrali. To fakt musím říct, že jsem si všiml, že člověk zná takový to, že když přijde třeba do nějakého kolektivu a je to fakt jako lidi třeba, kteří o nic jako nezajímají nebo nemají takový ty cíle, tak si říkáš jako v sobě, OK, fakt jsem trošku jako jiný než ty lidi kolem. Ale ty lidi, co jsme tam byli, tak fakt každý byl jako něčím zajímavý, měl nějaký svůj příběh, svůj život a tak dále. A i co se týká jakoby tady toho myšlení, tak jde hrozně poznat, že lidi, co jdou třeba jako nějak vidět, nebo mají nějaký ten lepší život, že se udělají lepší, tak fakt tady k tomu myšlení, jestli v tom nejsou úplně, tak aspoň trošku, že k tomu fakt jako mají nějaký sklony. Takže co se týká tohodle, kdybyste tam jako za někým přišli z té vily a teď mu řekli, ať už třeba nějaký knížky, osobní rozvoj, tady ty věci, tak ani jeden, doufám si říct, nebo ani jeden z těch lidí by vám neřekl, to jsem nikdy neslyšel, nebo nikdy jsem se o to nezajímal, nebo něco takového. Takže to jsem si fakt začal všímat, že co se týká jako takového toho života, že fakt jsou jako lidi slavnější nebo něco dosáhli, tak tady to je pro ně jakoby mnohem normálnější, než pro někoho, kdo třeba žije na vesnici a chodí nové do práce od 7 do 4. Jako. Ještě ty jsi hodně zmiňoval i ty knížky. Máš třeba odhad nějaký, kolik jsi jich zhruba přečetl? No, jakoby jo, já jsem začal číst rok 2019 vlastně, tam jsem přečetl tu svou první a určitě takových jako kolem 60 to bude. Kolem 60, co se týká jako jenom toho osobního rozvoje, tak něco takového si myslím. Musím teda na sebe kápnout božskou, že teď jsem jakoby nečetl, až teď jsem začal, jak jsem se vrátil, ale a už teďka zase jsem si nakoupil nějaký knížky, mám doma dost, co jsem nečetl a těším se na to, že zase hezky si v tom udělám jako nějakou tou posloubnost a budu se tomu věnovat jako pravidelně, takže něco takového asi s těma knížkama, no. A můžeš třeba říct ještě nějakou, kromě toho tajemství, která tě nejvíc nebo hodně ovlivnila. Já vím, že ty jsi zmiňoval i Eckharta Tolleho, Nová zem. No, to se taky hodně bavili. To mě zachránilo před zblázením, absolutně. Jako. Fakt, jakože co se týká tady těch knížek, ono to zní jako srandovně, ale jako tady ty věci, tohle knížka jako Nová země, on má pak ještě Moc přítomně okamžiku, tu jsem četl první, a když jsem četl první, já jsem nechápal, o čem mluví, že jsem to jako četl a nechápal jsem to, že to bylo takový, ani v ten moment jsem jakoby neřešil nic s tím, co on tam jakoby psal, ale když jsem četl tu Novou zemi, tak to fakt bylo, že já jsem prostě jako byl v hajzlu z jedné holky, že a teď jsem neviděl kudy kam a co s tím a teda a strašně jsem potřeboval pochopit, jak to funguje v té hlavě a když jsem četl tu Novou zemi, tak tam bylo přesně to, co já jsem momentálně řešil a i jsem to jako hned musel dát do té praxe, abych jakoby se toho zbavil nebo pochopil to. Takže tam bylo takový, že jsem vlastně neměl na výběr jako to neřešit, že jsem to musel řešit okamžitě, četl jsem to a zároveň jsem to řešil, takže jsem to hned dostal do té hlavy. Určitě ne všechno, to je jasný, jako četl jsem to jako jednou, plánuji se k tomu vracet, ale ta Nová země, no, určitě, 100% jako. To je právě to důležité, jak už tady zmiňoval i Tom, nejenom si něco přečíst, ale rovnou to dát do té akce, že jo? Jakože ono i třeba na jednu stranu říkám, že jsem jako přečetl hodně knížek, ale jsem je četl s tím, že jsem je přečetl. Takovou tu nejhlavnější myšlenku jsem si z nich jako vzal, ale furt si doufám říct, že třeba 80% té knížky tam jako furt leží, jo. Proto si zásadně říkám, že knížky vždycky kupuju a mám je doma, protože se k ním chci vracet. Prostě nechci se půjčovat. Souhlasno. Čistě opakovaně. Jo, určitě, určitě. No. Protože ono pokaždý, když se dostaneš na jinou úroveň vědomí, tak z té knížky pochopíš vždycky něco novýho. Hodně je to číst knížku, číst 20x, 30x. Někdo říkal, že nebo někde jsem četl nějaký bodost taky slavný, že čte jenom jakoby myšlení k bohatství, ale že to čte furt dokola. A že ty principy, co tam jsou, tak mu prostě stačí ke všemu, k celému vlastně životu, co on dělá, jak je a tak dále. To je možná taková mantra všech podnikatelů, tady ta knížka od toho Napoleona Hilla. A dojde k tomu každý, k tomu, že to začíná u té myšlenky, si myslím, kdo fakt jako chce jako na sobě pracovat prostě. Kdo jako, že chce prostě pracovat na sobě, na svém nitru, na tom, jak se jako zlepšovat, co pro to má dělat, že si prostě to píše na papír, že si prostě plánuje tu svoji cestu, protože jako když to neděláš, tak
tak jako když neplánuješ, plánuješ úspěch, no. Ano, je to, tak, no. Je to tak, prostě no. A kolikrát i, když máš potom ty věci naplánovaný, tak přemýšlíš nad tím, jakoby, jak jich dosáhnout a jak se dostat k tomu cíli, ale když nic naplánovaného nemáš, tak máš spíš z toho života jako stres, co přijde. Já když jsem byl třeba před maturitou, nebo mi bylo 17, tak jsem si úplně říkal, jo, jakože co bude za 2 roky, jako co budu dělat, nebo jako jak to bude, jsem se strašně bál té budoucnosti. Ale teď, když mám nějaký ty věci naplánovaný, tak mi to jedno, protože vím, že se jdu za těma věcma. Takže tím pádem, jako když jdeš nahoru, tak nemůžeš jít dolů, tak jsem to řekl blbě. A samozřejmě půjdeš jako dolů, nahoru, je tam ta sinusoida, ale když jdeš někam, to je přirovnání s tím měsícem, jak se to říká, kdo míří na hvězdy, nebo kdo míří na měsíc, tak kdo míří na hvězdy, tak... Jo, tak při nejhorším skončí na měsíci, nebo něco takového. Takže furt tam taková ta myšlenka. Ale mě trfí se do toho hnoje, myslím, že tak. Ale jo. Dává smysl, no. Jasně. Jo, ale ono zase, několikrát jsem se setkal s člověkem, že jako mě plánovat jako dobrý, osobní rozvoj dobrý, ale to plánování prostě to jako nebaví. A cítím, že to jako si může člověk jako říkat, když tohle poslouchá, ale zase bych chtěl dát do kontextu, že třeba jako je fajn, když plánujeme a my se asi vždycky nedodržíme ten plán úplně do posledního puntíku, ale prostě jako víme aspoň by oko prostě tu cestu, že jo. A jestli půjdeš tady jako oklikou, nebo jestli to vezmeš prostě jako jinou trošičku cestu, ale furt víš jakoby ten cíl vlastně. Jo. Je to nějaký prostě bod, ke kterému možná vedou jako víc scénářů vlastně, ale je dobrý, když jsi si toho vědomý vlastně a můžeš si to jako takhle připravit, no. A to by ten kapitán na té svý lodi, jo. Který když má cíl, tak tam vždycky nějak dopluje, než kapitán bez posádky, který nedává ani třeba žádný příkaz. To bylo skvělý audio Errol Nightingale, myslím, tak tam říkal, že ta loď, kdyby neměla ten svůj cíl, tak tam nikdy prostě nedoplave, jakože nejde to. On to tam říkal nějak jako líp, já jsem to říkal trošku debilně, ale to nevadí. Ale musím na sebe prásknout, že třeba s tím plánováním. Já mám strašně rád, když si dám nějaký jako cíl do hlavy, něco, co chci, jestli to třeba jako napíšu, ale pak tomu nechám volný průběh. To třeba dělá dobře jakoby mě, že kdybych si dal, OK, chci tenhle cíl. Teď jsem si třeba řekl, že na konci roku chci tohle, jako OK, někdy to mám taky tak, ale kdybych si úplně plánoval všechno, tohle chci tehdy, tak kolikrát cítím, že mě to spíš možná svazuje. Že mám rád, že když si dám nějaký ten cíl, vím, že proto fakt jako makám, jestli k tomu dám nějaký plán, ale jak se ty věci stanou, nebo jakou cestou tu půjde, tak to už mi je jedno. Okay. A cítím se v tom třeba mnohem líp. Jasně. Třeba za rok to tak nebude, nebo za dva. A řeknu si, OK, je lepší to dělat takhle. Ale momentálně tak si všímám, že mám rád, když si dám něco do té hlavy. A jak už to ten univerz udělá, tak a i mě to baví víc, že vlastně nevím možná, jak se dostane. Dáš si záměr vlastně, ale nevyhodnocuješ, dá se říct. Ne s tím konkrétním datumem. Jo. Jasně, no. A co se týče třeba ještě nějaký nástěnky vizí? Děláš? Mám, určitě no. Mám nástěnku vizí a, nebo takhle, nemám nástěnku vizí, ale mám vlastně sepsaný všechny ty věci, které chci a i třeba tento rok, i rok, nevím, 25, 26 a i celkově chci, aby to vypadalo, když mi bude 30. Nemám to teda vyvěšený, to se přiznám, vyvěšený mám ty věci třeba jenom jako materiální, co chci, to jo, to mám, ale... Mám třeba taky 3 jako sešity, kde si zapisuju vždycky i výpisky z těch jako knížek, myšlenek, co mě napadnou, nějaký ty plány a tady ty věci kolem toho. A vím, že vždycky, když něco chci nebo hledám, tak to otevřu a najdu to tam. Mm-hmm. Takže spíš asi takhle. Jako. Mm-hmm. A vím, že ty máš i takový záměr inspirovat ostatní lidi. Mm-hmm. Jak ti tady to funguje? Tak já si musím se mým ještě pochválit. Myslím si, že jako skvěle. Tady můžeš, Kláde. Myslím si, že skvěle, protože já právě, když jsem začínal, tak můj jediný záměr byl prostě mít kolem sebe třeba 4-5 lidí nebo ty nejlepší kamarádi, se kterými se budeme bavit o těchto věcech. A když se podívám jako teďka, kdybych mě to někdo ukázal teď, tak já kolem sebe mám prostě jenom takový lidi. Mm-hmm. Jenom prostě to moje okolí tvoří jako tady ty lidi plus... tady sedíme jako v podcastu, bavíme se o tom, nahráváme o tom a i co se týká třeba toho Love Islandu, tak já jsem tam šel z důvodu toho, že fakt prostě člověk potom jde vidět a může to využít. Já jsem tam šel z důvodu toho, že prostě můžu boostnout ty věci, které už dělám. Jo, takže furt je to jakoby na začátku a formuju to do toho, aby to mělo nějakou tu moji jako formu a podpis a aby tam fakt
byli lidi nebo většina, kteří ví, jaký jsem, co dělám a tak dále. Ale já si myslím, že tohle mi jde jako super. Jo, že je to furt na začátku, ale cítím, že to je skvělým směrem. Jo, cítím, že rosteš na postupem, že co se známe. A tak to všichni tady si určitě. Myslím, kdo prostě jako kdo jako jede tady tu tematiku, kdo na sebe jako pracuje, tak to je jako hezky vidět, no, že se na sebe pozorujeme prostě. To je fajn. Jo, super. Ještě, hele, když ještě zmínil ten Love Island, teď trošku, když bych ještě, já tady mám napsaný jako zajímavou věc, nevím, jestli jste někde zmiňoval, je to trošku jako mimo ten osobní rozvoj, co tam byl třeba jako nejlepší a nejhorší zážitek? Nejlepší, nejhorší zážitek. Nejhorší zážitek byl asi to, že já jsem tam šel vlastně s tím, že nějak v té hlavě to mám jako poskládaný, nastavený, vím, co jak se děje, psychologie, jo, četl jsem knížky, blablabla, tak je klasicky, jako všechno vím, všechno znám a říkám si, že mi tam nic nepřekvapí. Ale tam jako na každého přišla nějaká zkouška za po dobu těch 2 měsíců. A fakt to bylo vždycky to, co jakoby pro tebe bylo, jak to říct, jak je to slovo. Jakoby když ty jsi měl fakt s něčím problém, tak se tam ukázalo. A u mě to fakt bylo takový to jako projevování těch emocí, mluvit o tom a tak dále. A tam mě to právě doběhlo. A nejhorší na tom bylo to, že tam, když se člověku právě stane nějaký drama nebo něco takového v tom vztahu, tak tady, když jsi venku, tak to třeba neřešíš, vykašlej se na to, jdeš dál. A máš i jako i tu práci a ty věci kolem toho, co děláš, tak ti to je úplně jedno. Ale tam se řešili, že jo, jenom ty vztahy, my lidi navzájem. A když přišlo něco takového, a ještě jako tam bylo právě nějaký takový drama, tak oni tam s tebe ještě jako ždímali, že jo, protože o tom ten jako pořad byl. Takže to bylo šílený, že člověk nemohl předtím nikam utíct a ještě se to fakt jako hrotilo. Se tam obnažíš úplně vlastně. No přesně, přesně. Takže to bylo takový, že oni jako vůbec ti neříkají, co máš říkat nebo něco takového, ale ty před tím člověkem neutečeš a ještě s ním jdeš třeba na ten rozhovor. Jasně. Vy se jako třeba pohádáte nebo máte nějaký hrot okay. A pak spolu si jdete sednout a musíte o tom mluvit. A teď o tom mluvíte tam, mluvíte o tom v té zpovědnici, především a furt dokola o tom mluvíte, takže tohle bylo jako asi taky nejhorší zážitek. A nejlepší zážitek, musím říct, že tam byla jako dobrá parta, že jsme se hodně nasmáli, bylo tam fajn to bez toho telefonu, to bylo jako super. To věřím. To bylo fakt super, byli jsme fakt úplně vytržení z reality, jenom prostě pár lidí zavřených na vile. A bylo fajn taky to, že my vlastně, jak jsme tam byli, tak přemýšlím, jak to popsat, aby to dávalo smysl, protože člověk, který tam nebyl, tak si to úplně nedokáže představit. Ale za mě bylo na jednu stranu fajn a na jednu stranu blbý to, že tam člověk, jakoby, když jsme tady, tak si to nějak jakoby nachystáte nebo naorganizujete. Ráno udělám to, pak si udělám to, to se mi chce, to nechci udělat dneska, to udělám zítra, ale tam jste nemohli jako nic. Vůbec nic. Okay. Tam ti přišla zpráva, šlo se dělat to, pak se šlo to, pak se šlo to. Člověk neviděl, kolik je hodin. Jasně. A vy jste jakoby nemohli nic ovlivnit. Jasně, vůbec nic, co se dělo. Takže jste se jenom jakoby vezli. Což na jednu stranu bylo blbý, ale na druhou stranu to bylo taky strašně zajímavý, že to bylo úplně vytržený z toho, jak jsme zvykli třeba my to mít v té práci, že to naorganizuješ, udělám to. Takže to byl asi taky nejlepší zážitek. Ale musím říct, že jakože i s tou Rachel, že tam byly prostě momenty, které byly fakt jako krásný, fakt byly super, a i když jsme potom vyšli z toho Love Islandu, byli jsme na hotelu, tak tam bylo takový to, že jsme vyšli z té reality show, ale ještě jsme nebyli úplně v té realitě, že jsme jako by byli tam na tom hotelu, furt, jako byli jsme tam prostě jenom spolu, bez těch telefonů, ale už jsme byli jako venku, takže to taky bylo super, takže asi tak, kdybych to měl zhrnout, tak to byly asi nějaký taky ty největší nebo nejintenzivnější věci, které mi zůstaly v té paměti. No. A vůbec se tam neměl telefon u sebe? Vůbec. Tak to vůbec, je super. No. Sám měli jako ty telefony, kterými jsme se fotili nebo přišli zprávy, ale tak tam nebylo nic. Jo. Tam jako... To je pecka, jo. Já vnímám, že dneska jako to je jako velký problém, ty telefony. Nebo ne problém, ale jako v ohledu na tu závislost vlastně. Protože teď jsem viděl úplně skvělý jako krátký video od Simona Sinka. On takhle držel telefon a říkal, cítíte se, že jste tady pro mě nejdůležitější, když tady takhle mluvím a držím ten telefon. Jo nebo ne? Jo? Asi úplně ne, nebo prostě když jsem s někým na schůzce, nebo když jsem na nějaký jako události u stolu a takhle jsem dám ten telefon. I když ho dám prostě jako displejem dolů.
Tyhle, tak to prostě furt jako vysíláš nějakou zprávu, přesně, vysíláš furt jako nějakou psychologickou zprávu do okolí, že to je vlastně pro tebe jako to nejdůležitější. A je to, je to jako šílený, ty jo. Je to tak? Je to šílený, totálně nás to jako ovlivňuje. A já to pozoruju i na sobě, jsem fakt na tom závislý prostě, jako, takže je hrozný. Jako. Taky přiznání, já jsem ale, na tom závislý. Ale jo, jako. Jo, je to tak. Je to fakt jak droga, ty jo, protože to máš to, používáš to v práci, pak prostě přijdeš domů, nějaký ty sociální sítě používáme všichni, většina z nás. Je to jako máš to furt v té kapse, furt, takový ten syndrom té pravý kapsy, furt tam jako máš, jo, holky to dostasají vzadu, jako, to je jako mazec tohle, no, jestli to pozorujete na sobě tohle třeba. 100%, a ještě když jako člověk se vydá na tu cestu, co jste teď jako začali vy, tak do toho spadne úplně, jako úplně, že fakt už není cesty ven, že člověk si musí, tady v té době si člověk fakt musí vybrat, jestli bude ten jakoby konzumátor toho, anebo ten creator, yes. Jako OK, můžeš se odstěhovat do lesa a nebýt jako nic z toho. Dobrý. Ale fakt, i co říká toho biznisu a těchto věcí, pokud člověk chce být úspěšný, tak musí být vidět, si myslím. To je fakt jako úplný základ. Takže buď se člověk může vybrat, že bude ten konzument, anebo ten, co to bude tvořit. Ale když si vybere, že ten, co to bude tvořit, tak do toho spadneš. Úplně. Jakože je to prostě rabbit hole a já to teď vidím na sobě, že měl jsem třeba období v životě, kdy jsem ty sociální sítě vyřadil úplně a bylo to super. Ale s tím, jako, co mám za plány, za vizi a co chci dělat a i teď po tom, co jsem přijel, tak jako je to můj život. Prostě ty sítě, ten telefon a i když třeba zrovna něco tvoříš, tak ty musíš sledovat, co je teď nový, co letí, jak udělat to, jak udělat to. Takže jako, ať chcem nebo ne, je to musíme si vybrat. A mnohem radši teda budu ten, co něco tvoří a budu z toho mít jako nějaké věci, ať už ohledně svého života, biznesu, peníze a tak dále, než jenom abych prostě čuměl na TikTok, Instagram kvůli srandě a nedělal jakoby s tím nic. Souhlasím, no, souhlasím. To je velký téma, no. Určitě. Mě ještě zajímá, když se ještě vrátím k tomu nejhoršímu zážitku z toho Love Islandu, tak jak jsi měl problém s tím vyjadřovat ty emoce. Jak to dopadlo, co se týče teďka toho současného světa? Podařilo se ti to aplikovat do normálního života mimo tu vilu? No, já musím říct, že tam jako za to musím určitě poděkovat hodně Ráchel, protože ona byla taková, že i když jsem se jako zachoval jak idiot k ní, tak ona byla právě taková, že jí na mě furt jako záleželo a tahala to ze mě. Fakt my tam seděli mimo to natáčení třeba 3 hodiny a ona tam prostě seděla se mnou a řekla, ne, prostě mi to řekneš a furt se mě ptala, furt do mě prostě jako hučela. A já jsem tam jí říkal, že díky tomu vlastně si mě tak získala, že prostě že mě ukázala, že jí na mě záleží. A i mimo ten normální, nebo takhle, teď v tom normálním životě, tak musím říct, že ani se asi nestala taková situace, že by tady k tomu došlo, že bych jako něco takového musel říkat, nebo museli jsme řešit. Ale ono to byl třeba velký zlom v tom životě, že něco takového se mi stalo poprvé, že jsem fakt něco musel takhle řešit a vyřešit to. Ale to je, kdybych vám řekl, že jsem jednou zašel do posilky. To jako nic moc asi jako nestane. Třeba je tam nějaký ten počáteční bod, že na to můžeš navázat, ale když to nebudeš dělat furt, tak se stejně nic moc nestane. Takže OK, tam to bylo nějak, ale myslím si, že teď venku tomu nedávám extrémně nějaký fokus, protože necítím, že pro ten můj jako osobní život nebo pro to gro, co chci dělat a co dělám, by to bylo nějak jakoby důležitý. Třeba je to blbost a mýlím se, ale nedávám prostě tomu nějaký fokus. Takže v něčem třeba jo, můžu na to navázat takhle. Myslím si, že je to dobrá startovní pozice, abych na to třeba nějak navázal. Jako navázat na to vyjadřovat ty emoce. No, jako jo, ale jako zas to by byla asi dlouhá konverzace, ale jako co se myslí tím jako vyjadřovat emoce. Já když mám někoho rád, tak mu řeknu, že ho mám rád. Nebo i ten člověk to pozná z toho chování. A tam šlo spíš jako o to, že já jsem něco asi cítil v sobě, ale nevěřil jsem vlastně někomu z toho svého okolí natolik, abych se mu vlastně otevřel a ukázal mu fakt taky ten vnitřek a ten svůj život. To byl ten hlavní důvod, proč já jsem to asi jako nikdy neřešil a nevyjadřoval ty emoce. Asi. Asi něco takového. Okay. Dobrý. Tak jsme lidi, že jo, tak jako emoce nás totálně jako ovlivňují, potom je na tobě, jak moc, jak říkáš, no, jak moc si chceš jako těm lidem otevřít, no. Ale ono, jako když se zase třeba neotevřeš, tak tě to taky trošku drtí jako zevnitř, ne? Jo. Já jsem třeba člověk, určitě, který se jako hodně jako sdílí a otvírá se. Určitě. Já jsem takový člověk, který jako je strašně otevřený a strašně všechno sdílí, ale co říká toho nitra, tak asi jako by nic, okay. Že i kolikrát lidi, se kterými se třeba bavím, a když jsem se vždycky bavil s nějakými holkama, tak oni mi říkali, no ale já nevím, co si mám myslet. Ano, je to strašný pro toho člověka, ale pro mě je to super. Protože
teď tu musím říct, že Roberta Greena, 48 zákonů moci, fantastický, teď jsou v půlce někdy a fakt jako top, fakt je to top. A jestli jste nečetli, tak doporučuju. Nějaká třeba myšlenka na parátě? Prostě, teď to na sebe všechno prásknu teda, jo? Ale jak prostě docáhnout toho, co chceš, jak dosáhnout toho, co chceš, jakoby za každou cenu a tím způsobem, že lidi ti vlastně půjdou ještě naproti a nebudou o tom vědět. A tohle je třeba jedna z věcí, která, o které jsme se teďka bavili, o tom jakoby ukazovat ty emoce a tady ty věci, že fakt ty, když lidi dostaneš do nějaké fáze, kdy ty s nima se budeš bavit, ale oni furt jako nebudou vidět a budou v napětí, tak ty si potom s nima můžeš dělat úplně, co chceš. Je to manipulace? Nejspíš, jo. Dosáhneš toho, co chceš, dosáhneš. Takže je mi to jedno. Tak pokud je to ku prospěchu věci. Ano, ano. To nám říkal vždycky Křen, že manipulace, ten záměr manipulace se pozná v tom, proč ty vlastně chceš jakoby manipulovat. Jestli je to špatný pro toho člověka, tak je to blbý. Jestli je to dobrý, tak je to dobrý. Ale ta manipulace je i to, co my tady říkáme a říkáme to lidem. Je to tak? To je prostě, my je manipulujeme. No záleží, jak to nazveš, jo. Někdo to může nazvat běžný povídání si, ale ovlivní to toho člověka, který to poslouchá. Jo, jakoby, no, jako kdybychom zaběhli do nějaké té, já nevím, té metafyziky nebo tady těch věcí, tak vlastně my už ovlivňujeme tím, že se na někoho díváme, že jo. To je třeba příklad, když my jsme byli na fotbale a přišel tam nějaký scout se na nás dívat, tak jsme hráli třeba úplně jinak, byli jsme lepší, nervóznější, než kdyby tam nebyl. Yes, yes. Jenom tím, že přišel a díval se na něco. A teď už je prokázaný to, že vlastně ovlivňujeme jenom jako myšlenkou, že jo? Takže všechno je prostě ovlivňování manipulace. To je ano, to je masakr. Dobrý. Ještě mě napadá k tomu, k těm knížkám, jak ty jsi přímo říkal, že jsi zažil nějaký takový ten wow moment, tak můžeš být jakoby úplně konkrétní. OK. No, že jsi něco přečetl, dal si to do praxe a ono to fakt vyšlo. No ono to bylo tak, že já jsem si to přečetl, začal jsem tomu věřit a sranda byla to, že neměl jsem jakoby nikoho kolem sebe, ani prostě rodiče nebo kamarád, nikoho takového. Spíš to byl ten pravý opak, že se jako za to smějou a jakoby odrazují, že? Já když jsem přišel za mamkou a něco mi řekl, tak prostě to úplně smetla ze stolu a ještě donedávna to prostě byly keci, kdy mě to přestane bavit, bla. A teď za mnou chodí a ptá se mě, no co si myslíš tady o tom a tom. Takže ona je to sranda, neposlouchejte rodiče, neposlouchejte kamarád, neposlouchejte nikoho, absolutně se to vyserte, dejte si prostě něco do hlavy a zatím běžte. Protože pak se to otočí a všichni za mámu budou dolejzat, ale to je klasika. A ale je to tak. Je to tak, jsou ty čtyři fáze, že jo, jakoby. A tak jsem tomu věřil a teď ty vlivy kolem prostě byly tak, že mě od toho odrazovaly a mě to bylo jedno, protože já jsem neměl jinou možnost, takže jsem tomu věřil a napsal jsem si tam nějaký věci ohledně maturity, protože já jsem celou dobu měl prostě čtyřky, pětky. Napsal jsem si tam nějakou věc prostě s tou holkou, se zdravím, s fotbalem a tak dále. A pak na ty narostky se stalo to, že já jsem se vlastně třeba měsíc, dva, prostě s mamkou jako nebavil, nebo byli jsme pohádaní. A na ty narostky tak jsme si právě šli sednout, zase jsme se jako začali bavit, že bylo super, pokecali jsme nějak o tom, co se dělo, říkal jsem, jaký mám plány a tak. Byli jsme na tom fotbale, já jsem po roce a půl hrál jako první zápas, teď jsem další gol, vyhráli jsme. Do toho po zápase, třeba po půl roce, co jsme se nebavili, tak mi napsala, že ta holka si se nechci vidět. A všechno se stalo prostě v ten jeden moment, všechny ty věci, které jsem si napsal. A po roce a půl, kdy se mi jakoby nepodařila jedna věc a všechno bylo furt jako horší a fakt je takový to, že má člověk tu smůlu, jak si říká, tak se to v ten jeden prostě otočilo. A to byl fakt takový pocit, že říkám, jakože fakt to prostě funguje. Takže to bylo asi jako takový to, že to hlavní nebo konkrétní, co se prostě stalo. No. To bylo to magický datum, jak jsi zmiňoval těch 22. je to tak. A potom asi druhá příhoda byl právě ten Love Island. No, jakoby ono od té doby potom už to bylo takový, že já jsem najel jenom na tenhle mindset a už jsem věděl, že to funguje a já jsem podle toho. Někdy jsem tomu věřil míň, někdy jsem tomu věřil jako víc, ale už jsem měl jenom tímhle stylem a byly tam takové věci, že bylo jich tam samozřejmě těch věcí XY jako víc i prostě s lidma i se situacemi, které se děly, ale asi taková ta největší, tak to směřovali tady k tomu Love Islandu, no asi jo. Jako taková ta největší, která asi samozřejmě teďka jde vidět a i v tom životě byl takový milník trošku. Jak často se třeba děláš sám konzultace se sebou? Děláš to někdy?
Bavili jsme se s Mikem, že když jsem tady byl, jak jsem přijel. A dlouho jsem si třeba jako nesedl, že bych si sedl třeba někam na hodinku na dvě a jenom koukal a přemýšlel, že bych si sedl někam na zahradu nebo tak. A na druhou stranu musím říct, že mě ta hlava jede jakoby jenom tímhle způsobem, že třeba když nekoukám do telefonu nebo něco neřím, tak já si sednu v autobuse a ta hlava mi prostě jede a přemýšlím tady o tom. Takže na jednu stranu si dělám furt, na druhou stranu ne zas tak často vědomně možná. Já. Že jsem si spíš na to navykl to dělat to už, ale určitě je potřeba i tady tohle. No. Navykl to dělat. To mě jenom připomíná název knížky Atomové návyky. Mm. To si asi taky četl. Jo. Taky můžeš doporučit. 100%. Jako četl jsem ji, beru tam z toho tu myšlenku, ale taky, když se týká třeba, neaplikuju to prostě v tom životě tak, že bych to dělal na každou věc. To 100% ne. To jako, že je takový, že fakt tu knížku si třeba člověk přečte, veme si z toho něco, ale aby jako uchopil 100%, tak si myslím, že by měl mít třeba jenom tu knížku, furt se k ní vracet a navyknout si třeba, nevím, dělat to rok, že třeba přečtu si ty návyky a teď se budu učit ty návyky a nebudu řešit nic jiného. Jakoby. Takže jo, četl, ale furt je to takový, že nemůžu říct, jo, četl jsem a tohle 100% dělám, jako, to určitě ne. Tak ono se stačí říct, vzít z toho jednu myšlenku a prostě ty už se třeba řídit a není nutný jako celou knížkou vlastně, no, jakoby. Ale musím říct, co mi pomohlo, tak já jsem vždycky byl takový právě, nebo i jsem, jako z extrému do extrému, a tady to mi strašně pomohlo dělat ty věci postupně a pomalu. Takže to byla asi ta nejhlavnější myšlenka, kterou jsem si z toho vzal, a fakt musím říct, že to funguje skvěle. Mít tam takový nějaký jakoby balanc, ne? Mezi těma různýma věcma, mezi těma různýma oblastma. To taky, ale hlavně i když něco začínáš, tak ne hned na začátku to jakoby přepálit, anebo být na sebe extrémně přísnej v tom. Jo, že to, s tím jsem asi vždycky měl jako extrémní problém, no to s tím. Jako s tím, že přepálíš věci a pak jo, jako... Tak, jo, že když něco jdu, tak hned prostě. Tak to máme stejný, já taky, no. Že to ani tolik jako nerozmyslíš, jsi totálně nadšenej, ty jo. Proto potřebuješ jasně toho člověka, který to jako s tebou jako rozmyslí, počkej, kotvi si to, dáme tomu nějaký jako řád, systém a pak jakoby ty tam máš to nadšení a ty zase jdeš tady tu svoji složku, no. A ten druhý právě jde tak jako systematičtěji se jako... Což je fajn mít tady ty oba jako vlastně koncepty dokupy, no. Že potom z toho vyjde ten jako skvělý výsledek. Super. Točí se to pořád kolem toho jako tajemství kolem těch myšlenek, proto co jsme si tady řekli. A že my to máme rozdělené na tři rubriky, to naše povídání, na hlavně jako tvůj příběh, potom rubrika povídání, podnikání a rubrika investování, a k tomu se dostaneme ještě později. Máš, Klode, třeba ještě nějaký jako příklad toho přitahování si věcí jako do života? Ale můžeme začít asi nějakým parkováním, jo? To je taková ta běžná věc, jestli tohle ti třeba funguje, protože to si myslím, že to je úplný začátek, když člověk chce jako pracovat s tím, jako zvědomě s těma myšlenkama, objednávání si těch věcí, přitahování si těch věcí do života. Tak tohle jako možná třeba jako první věc, s čím můžou lidi začít. Máš tam třeba ještě jako něco jiného? Ono se to dá používat pořád, ale... Úplně asi taková nejhlavnější myšlenka, která funguje úplně každému, můžu vyzkoušet klidně teď, tak je to, že když se na někoho díváte, tak ten člověk se na vás otočí. A může být zádama, může být kdekoliv, ale fakt, když se na někoho díváte, tak on se na vás otočí. A to je za mě asi takový jako nejvíc to, že všichni ví, že to tak je, ale... mají v té hlavě jako, jo, to tak je, to tak jako chodí. Ale když se začne zajímat o tyto věci, tak pak zjistí, že takhle to funguje ze vším. Že čemu dáváte tu pozornost, že se na to díváte a ono se na vás otočí prostě. A to stejný, že s tím parkováním a tady s těma věcma. Ale ono tak funguje. Včera jsme se zrovna bavili s Maxem, že nevím, že myslel na nějaký auto, který nikdy neviděl a pak jel a viděl ho ten další den. Nebo vy na někoho myslíte, říkáte si, jo, to jsem dlouho neviděl nebo něco a ten člověk vám třeba další napíše. To se mi stalo včera, jsem třeba na něco myslel, říkám si, jo, to člověka jsem dlouho neviděl nebo napsal jsem si s ním a pak mě sám napsal. A To byla sranda, že já jsem na to myslel a pak mě ten člověk poslal fotku a napsal, můj brácha se s tebou včera vyfotil. A já opět, jakože říkám, OK, že to bylo taky, že fakt jsme se nebavili třeba 3 roky a pak mě pošel vlastně fotku s bráchou, že brácha se se mnou fotil. A je úplně, OK, že to je fakt takový, ono se to děje prostě, je to ze vším, no, je to ze vším. Souhlasím, no, ale děje se to i trošku jako naopak. Vlastně co si jako přitahuješ, to se stane, ať je to pozitivní nebo negativní. Mně se totiž stalo třeba jako plno i takových negativních věcí, když jsem vlastně ani pořádně o tom nevěděl, že to takhle funguje.
Prostě jsem si normálně jako představoval, hele, dneska večer prostě máme jako taneční. Já tam asi z nějakého důvodu nepůjdu, nevím proč, ale prostě jsem si říkal, že tam nepůjdu prostě, jako, to je prostě mraky let zpátky. A já jsem se ten den jakoby rozsekal na snowboardu, jel jsem do nemocnice, jakoby, což je jako hustý, ale prostě se to jako stane, že si to jako přitáhneš, jo. Prostě funguje to i na druhou stranu, jako. Jo, tak ono se říká, příklady ze života, jako. A to může fungovat i s tím, že ty něco strašně chceš, pak se ti to teda stane, ale řekneš si, ale za těchto okolností jsem to úplně jako nechtěl. No, jo. Přesně, no. A fakt tady na ty přání, že jo, knížka, jak si správně přál. Jo, jo. Pierre Frank, a Mark Girasa, že jo, ten mluví o tom manifestace, i jak si přát, proč si to přát, jakože fakt, co říká tady tohodle, tak určitě Mark Girasa, jako, ten fakt, jak to vysvětlí do hloubky, proč, co a jak, tak. Souhlas, no. I ten Pierre Frank, to je taková kapesní knížka, která jako se prostě dá kamkoliv a je to možná takový jako začátek, jak s tímhletím se dá začít, no. To je geniální knížka. Ještě Tajemství síly podvědomí, myslím, napsal. A to je taky top, to je taky top, no. Takže tady ty dvě hodně jsou super, ten je to. Super. To je pravda. Janí, máš tam k tomu něco než tady tomu tématu? Mě by ještě spíš zajímalo i s ohledem na nějaký to tvůrcovství, jak jsi povídal, že chceš ovlivňovat víc a víc lidí. Podařilo se ti to teďka, nebo daří se to potom a Love Islandu, protože ty jsi tam šel s tím záměrem stát se víc, nebo začít být víc vidět, začít ovlivňovat víc těch lidí, což i na tom tvém Instagramu je vidět, že sledující máš, tak jestli... Jaká je tam změna třeba tady v tom? Jestli to třeba vidíš i na základě, vymyslím si, teďka na to se dívám úplně tak jako z nadhledu, jestli třeba nějaký tvůj fanoušek se na tebe podívá a napíše ti, Claude, hele, zjistil jsem si o tobě, že se zajímáš o ten rozvoj, můžeš mě poradit i v tématu XY, nebo zatím to ještě o tobě moc ty lidi nevědí. Zatím ještě úplně ne, protože my, když jsme začali s Maxem jako Mad Max, tak tam to bylo jakoby od začátku daný tady s tou jasnou myšlenkou a ty lidi se na to začali jakoby nabalovat. Ale tady potom, když jsme vylezli, tak na tom Instagramu já tam sice jako mám nějaký lidi, ale to jsou lidi, kteří mě sledují prostě kvůli Love Islandu, byli zvědaví, co se bude dít jako po. Takže já teď primárně pracuji na tom, jak jsem říkal, udělat si nějaký ten svůj podpis, nějaký to svoje gro, aby ty lidi mě začali sledovat kvůli tomu, jako jaký jsem a co dělám. Takže nějaký jako první třeba zprávy nebo náznaky, co se týká gymu a tady toho tam jako jsou, nebo nějaký zprávy o těch lidí, ale určitě furt jako ta většinová, ta absolutně jako ne. Takže i to je teď to primární, na čem pracuji, protože i když mě jako sledují nějací lidi, tak to nejsou z větší jakoby části lidi, jako jsme třeba my, kteří by se zajímali o ty věci, měli ty vize, cíle a tak dále, že spíš je to taková ta většinová populace, ať jsem se jim tam třeba líbil, nebo že je bavilo, jaký jsi měl keci a tedy. Jo, že se jim tam třeba líbil, tak to mě jenom napadá k tomu taková myšlenka. Já mám teďka 17-letou neteř a ta říkala, že jejím spolužačkám, že jsi byl ten největší fanoušek. Tak věříš, že děkuju a že pozdravuji. Takže můžu s tím tady s tím souhlasit. Ale je fajn rozhodně, aby se na tebe ponedívali jenom na základě té tvé vizáže, ale hlavně, aby tě začali ty lidi poznávat i z hlediska toho, jaký doopravdy seš. No jasně, protože my třeba, když jsme přijeli, tak lidi, že jo, se za náma chodí fotit a nějaký ty věci a teda, ale když se za mnou přijde třeba někdo fotit, jako já jsem rád, počíšil a teda, ale pro mě je to strašně prázdný, jako kvůli tomu Love Islandu, protože ve svém životě to neberu, OK, je to super, startovní čára a tak dále, ale není to pro mě, že bych si jako poklapal na ramo, byl jsem v Love Island, jakože super, jako pecka. Pro mě to, teď nechci, aby to znělo blbě, ale pro mě to jako neznamená nic, nebo nějaký milník, nebo něco. Že pak za mnou třeba přijel jeden kluk, a řekl, jo, super, já už jsem sledoval, když jste dělali jako Mad Max podcasty a to do gym a tohle. A to pro mě bylo třeba stokrát víc, než když za mnou někdo přijde a řekne, jo, byl jsem prostě v Love Islandu. Že když nebo nevím, když člověk prostě se jde otužovat, označí mě na story, nebo jde do gymu, nebo řekne, jo, já jsem si přišel tuhle knížku, tamtu, tohle, tak to je pro mě prostě, to je to jako pravý, co reálně chci, než že bych si řekl, jo, já jsem byl tam teda na vile a vlastně jako co. Takže tvým záměrem je ty lidi inspirovat, že? Jo, tak určitě, jako jít si nějakou svou vlastní cestou a když lidi zjistí, že by jim to třeba mohlo fungovat taky, nebo chtěli jít stejným směrem, tak za mě úplně top.
Super. Jo, jako ten Love Island, věřím, že byl, mohl být jako nástroj k tomu, aby získal prostě větší vliv na těch sítích a tam se vlastně, ale, no, ale je to vlastně jako pomocník, díky kterému se ti vykrystalizují filtru tyhle lidi, taky, jako který mají s tebou plno jako věcí společných. A prostě říct, že to prostě dál a mnohem rychleji, takže to bylo super. Jakože Love Island je jediná věc, si myslím, na kterou člověk může být jako pyšný ohledně toho, tak je to, že to je třeba nějaký potvrzení, že třeba má nějaký vzhled, nějak vypadá a je zajímavý. A proto tam i vybrali a třeba dostal se v tom někam dál nebo do finále. To je jako jediná věc, kterou mu ten Love Island může potvrdit, to je fakt to jediný. Ale jako říkat si, nevím, jakože to mají většinou holky, já to ani teď nemyslím jako na tebe, ale spíš, že jim prostě stačí to, že za nima přijde, že řekneš, můžu s tebou vyfotit, a ty jsi strašně krásná. A jim to prostě stačí. Oni tam zatím nemusí mít nic, že já jsem udělala tohle, nebo díky mě člověk tam, to jim to je úplně jako jedna většině, prostě holek jim stačí. Ježíš, ty jsi krásná, můžu s tebou vyfotit, a ty jsi byla super. A jim to stačí, a mně to je prostě jedno, a já si myslím, že většině chlapů to je jedno tady ty věci. Když za tebou někdo přijde a řekne, jo, to mě ty pomohlo s tímhle, jsi prostě frér. Nebo díky tobě, tohle, tak řekneš, to bylo super. A kdyby za tebou někdo přijel a řekl, ježiš, ty jsi krásný. Můžu s tebou vyfotit, jako víš, nebo kápu, no, to bylo super. A tak řeknu, OK, jako dík, ale vlastně mi je to jedno. Souhlas, no. Protože, víš co, jednu chvilku jsi super, jednu chvilku jsi dement. Uděláš to nebo to. Ale jako to je furt takový ten názor, který jako ti ničemu nepomůže a nic nedá prostě, takže. Ještě mě zajímá, jak se tvůj život změnil, co se týče nějaké třeba hektičnosti po tom Love Islandu, protože jsi říkal, že teďka pendluješ mezi třema místama, Praha, Bratislava, Brno, respektive Poustrany, tak je to hodně jiný asi, jo? A v čem? Nejenom teda s ohledem na ty místa. Je to hodně jiný, no. Hlavně, že se tam asi protly vlastně tři takové nejdůležitější věci. Jednak to, že jsem se nevrátil sám a vrátil jsem se s někým. Mám přítelkyni momentálně, což jako jde proti mým veškerým přesvědčením, řekněme, a životním hodnotám. Takže s tím jsem se potřeboval nějak srovnávat, to byla jedna věc. Ta druhá byla to, že jsem se vrátil a potřeboval jsem si celkově ty věci v tom životě vlastně jak srovnat, naplánovat, ujasnit a tady tohle, plus to cestování. Jako co se týká fakt posledních třech měsíců, kdybyste se mě zeptali, co jsem dělal dva dny jako zpátky, já to nevím. Protože ty dny jsou tak jakoby strašně stejný a zároveň jiný, plus já fakt jsou třeba dva, tři dny na jednom místě a pak jedu jinam. Takže tohle se změnilo jako extrémním způsobem a je to hodně hektický. Fakt poslední tři měsíce žiju v batohu jenom, že tam vždycky hodím kartáček na zuby, pastu, voňavku, deodorant, a pár věcí do džimu a jedu. A paradoxně si ten baťok furt někde zapomínám. Třeba včera jsem si to zapomněl v Kohoutovicích v parku, takže tam teď ještě musím jet. Já nechápu, jak je to možný, ale prostě ho furt někde zapomínám. Takže momentálně je to život v batohu. Je to život v batohu, ale jako mi na jednu stranu si to užívám, protože vím, že na to pak budu jako vzpomínat, budu si říkat, jako jaký to bylo, když jsem vlastně pořádně neměl ten domov, jak jsem říkal, a lítal tam a tam, ale už to vypadá, že možná od února by to mohlo být taky jako ustálenější, třeba nějaký věci, který plánuju, nebo ať už s Oliverem, že společně plánujeme, protože teď se hodně bavíme, i co se týká toho bydlení a tak dále, už jsem taky něco rýsuje, takže věřím, že nejbližší třeba měsíc už by to taky mohlo vypadat trošku jinak. A je pro tebe důležitý být zakotvený na jednom místě? Jakoby není. Není, ale vím, že jak žiju teďka, tak bych určitě jako nechtěl žít. Že to je jenom nějaký fakt přechodný období, kdy si potřebuji prostě nějak ty věci ustály rada dohromady, ale určitě v budoucnu mi nebude vadit furt jako někam cestovat, ale chci tam mít ten domov. Že vždycky vím, že přijdu a že to bude můj domov. A že tam můžu přijet. Třeba tam nebudu měsíc, ale pak vím, že tam přijdu na dva dny a bude to můj domov. Víš? Takže je mi to jedno, nevadí mi to, ale chci mít takový fakt ten... To zázemí. Jo. Fakt něco, co prostě bude moje, kde se budu cítit dobře. Bude tam mít uklizeno hezky. Takže... O to se možná postará rád, jo? OK, super. Ne, jako ne, nic proti tomu, ale já jsem jí řekl, že prostě, že jdu bydlet sám, jako, nebo že nechci takhle mít jako společnou domácnost asi úplně. Zatím. Super, Claude, teď jsme probrali jako dost tvůj život a jak jsi to měl do teďka.
Já bych to teďka ukončil tu první část. Přátelé, my teďka končíme první díl a můžete se potom těšit na druhý díl, kdy budeme probírat podnikání a investování s Claudem, takže se těšte a doufám, že jste si ten díl užili. Zatím. Čus. Děkujeme za zhlédnutí celé epizody, nezapomeňte nás odebírat a dát like, ať vám neuteče žádný další díl. A v případě zájmu konzultace v oblasti peněz, správy majetku, investic a tak dále, nás můžete kontaktovat na uvedená čísla pod videem. Janče a Tom. Ahoj.